Krásný den. Venku prší a je tak podzimně pošmurno, tak jsem se rozhodla, že strávím nějaký čas při tvoření. Už nějaký čas mi tady leží nastříhaný obal na vyšívací nůžky a řekla jsem si, že dneska je ten správný čas ten obal dokončit, takže vás vezmu s sebou a ukážu vám, jak na to. Začnu tím, že si vyšiju tuto přední část. Rozhodla jsem se, že si tady vyšiju takovou malou kapradinu. Použiju na to 3 vlákna moulinky. Samozřejmě lze použít i perlovka, ale já použiju na vyšívání moulinku a perlovku potom použiju na obšívání. Takže nejdříve si vyšiju základní konstrukci a použiju na to stonkový steh. Při stonkovém stehu se vždycky dělá první steh trošku delší a každý další steh potom je vlastně poloviční délka toho prvního stehu. Vpichuje se vždycky mezi ty na začátku mezi a od druhého stehu vždycky k tomu předchozímu stehu. Tohle není vyloženě video tutoriál, prostě jsem si řekla, že natočím to, co tvořím a ukážu vám to. Tak já budu chvíli pokračovat a ukážu vám výsledek. Teď máme vyšitou tu středovou linku, tak jdu pokračovat v těch vlastně jednotlivých čárkách, těch lístcích. Na začátku si rovnou vyšiju takový lísteček, tak už se nebudu vracet. Takže si udělám takové 2 nebo 3 krátké stehy. Teď nám to zamotalo. Na druhé straně taky. A teď jdu dělat ty jednotlivé linky. Zase stonkový steh. Ty první jsou krátké, na to stačí asi 2 stehy. A budu pokračovat dolů a dělat ty čárky trochu delší. Tak, teď mám vyšitou základní konstrukci té kapradiny a budu si dělat ještě takové malé lístečky, ať to opravdu vypadá více jako kapradí. To lze dělat několika způsoby, často se na kapradí používá takový ten řetiskový steh nebo 7kráskový, ale ten já dělat nebudu, protože je to malinká věc a dělám to v ruce, nemám to uchyceno někde v kruhu, takže budu dělat jenom takové čárky po obou stranách vždycky toho stonku. Vždycky 2, 3 čárky těsně u sebe. Ať to získá vlastně nějaký objem. A teď mi spadly kleště, které mi drží lampu. Dneska je poměrně velká tma. Ale moje lampa nedrží tak, jak by měla. Takže doufám, že to jde dobře vidět. Tak a mám vlastně první ten lístek
Budu pokračovat a opět vám ukážu, jak to vypadá vyplněné. Já ještě pokračuji ve vyšívání těch lístečků, ale chtěla jsem vám říct, že tam, kde máte třeba méně místa, udělejte ten lísteček kratší, nebo stačí jednu čárku, tam, kde je více místa, může být delší. Když ty lístky nebudou všechny stejné, tak budou působit jako více plasticky, bude to mít vyšší takovou strukturu a hloubku a bude to vypadat i přirozeněji. Tak, já už mám celé kapradí vyšité a ještě mi zbývá kousek nitě, tak jsem se rozhodla, že si tady přidám pár takových francouzských uzlíčků na ozdobu. Tak ještě tady jeden. Už mi stejně dochází niť. 1, 2 otočky. Tak, zapošiju si niť. Vrátím se tady. Dám si jeden uzlík. A ostříhnu. Tak, přední část mám nyní hotovou. Tak, než se vrhnu na ukončování vlastně celého toho obalu, tak si ještě začistím tuto vnitřní část, která nebude součástí, která bude otevřená, ale nechci, filce sice netřepí, ale já ráda si to začišťuju i ty otevřené části. Takže použiju na to entlovací steh a obšívám to vždycky perlovkou. Tak, dělám si základ. A teď co? Několik milimetrů. Dělám takové stehy. V angličtině se tomu z stehu říká blanket stitch, což odpovídá, je to vlastně steh, který býval vždycky na starých pokrývkách kolem dokola. Zvolila jsem si trošku kontrastní barvu. To trošku vynikne. Tady jsem udělal uzlík, tak se musím rozmotat. Tak, já jsem si to rozmotala a pokračuju znovu. Není úplně jednoduché pro mě vyšívat a zároveň tady natáčet, mít před sebou mobil. Tak. Ke konci dělám trošku menší ten steh. Teď si to tady nějak zapošiju. Dělám jeden uzlík. Zapošiju si to třeba dovnitř. Tak a teď už se vrhnu na samotné obšití celého vlastně toho obalu. Vzala jsem si na to opět perlovku, ale takové zelené barvy. Takže nejdříve si schovám uzlík. Opět
opět základ pro enklovací steh. Navlekla jsem si trošku delší nit, tak s tím budu trošku zápasit, ale nerada při tom obšívání ty nitě navazuju. A to vlastně uděláme po celém okraji. Tak, základ už mám hotov, ale jelikož mi došla nit, tak jsem si navázala novou a tu předšívající část ještě musím dokončit. Eventuálně by šlo si vlastně tu část připravit dopředu, tu horní část, tak jako jsme nejdříve obšívali tato část vnitřní a potom by se to dalo všechno spojit. Jde to samozřejmě i najednou, ale museli bychom mít hodně dlouhou niť a s tou další nití se to opravdu dělá hůře. Tak ještě dělám poslední steh. Se nám to spojilo hezky dohromady. Takhle si to zapošiju. Tady si udělám jeden malý uzlík. Střihnu. A obal je hotov. Ještě ho vyzkoušíme. Paráda. Nůžky tam krásně sednou. Dejte mi vědět, jestli se vám takové video líbilo. Pokud máte nějaké dotazy, určitě mi napište. A já se budu těšit třeba někdy příště.